Miloslav Rozner je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Miloslav Rozner je poslanec parlamentu České republiky, který dnes dopoledne ještě byl, jsem se díval na internet, organizátor kulturních akcí a manažer. Tak řekněte nám, pane poslanče, na úvod, když vy máte zkušenost i s tou kulturou, s tou živou kulturou, ano, tedy kapely a divadla, ano, a něco všechno, jak moc ta živá kultura, nebo jak málo, nevím, dostala za uši teď tím rokem a něco, tedy koronavirem. Možná můžu říct věci, za kterou nikdo nemohl. Tak já myslím, že dostala za uši hodně, protože byla jedna vlastně z první, která byla uzavřena, to někdy už v tom březnu 2020 vlastně se přestaly konat kulturní akce. Na druhou stranu mě třeba zaráží, že v té době se zastavila kultura, ale veškeré velké firmy a fabriky jeli dál, přičemž se vlastně vědělo moc dobře, že tam je velké působení a velké šíření toho covidu prostě. A já si osobně myslím, že to byla jakoby chyba, že už takhle se neřešilo a netestovalo už třeba právě nějak hned z kraje v těch firmách, jako se děje nyní, a je taky vidět z toho velký posun. No a co myslíte, že to bude znamenat do budoucna, to dědictví teď toho roku a něco? Mohou být kulturní akce některé nebo podniky, nebo i firmy, protože dneska jsou produkční firmy, na festivaly, na divadla, na kdeco, které prostě to nepřežily? Co myslíte? No, myslím, že určitě, protože jak jste vy sám na začátku řekl, tak já se spoustu z nich znám a bavím a bohužel opravdu některý už to dál nerozjedou, už dál nebudou pokračovat. A já osobně si myslím, že to je velká škoda. Na druhou stranu my ani nevíme přesně, kdy k tomu stoprocentnímu rozvolnění v té kultuře dojde. Jo? Protože zatím sice máme od pana ministra Zaorálka nějaké jako čísla, ale nedá se podle toho nic plánovat. Takový akce kulturní, to plánujete půl roku, minimálně půl roku dopředu, a prostě tady potřebujete vědět. A my prostě nic nevíme. My jenom víme, že při nějakém rozvolnění, ale... Jak se naše země, pane poslanče, postavila v tom roce a půl, nebo už skoro roce a půl, za chvilku, ke kultuře jako takové, k té živé? Měl jste na začátku představu nebo v průběhu, že by to mohlo být lepší, protože byly velké diskuse o tom, co všechno stát podpoří, komu pošle peníze, komu nepošle, jestli divadla nebo kulturní akce. Tak jaký je váš pohled na to? No tak já myslím, že celkově lidem v té kultuře se jako vůbec nepomohlo. Jako nějak extrémním způsobem, že by bylo jako znát, že si z toho jako můžou nějakým způsobem fungovat, to určitě ne. Prostě ten stát se nezachoval úplně na tyhle lidi v tomhle oboru a není jich málo. Jo? Podle nějakých prostě statistik v oboru kultury pracuje, nebo ať to jsou jenom, a to nejsou jenom hudebníci, to jsou technici, zvukaři, osvětlovači a spoustu jiného zázemí, který ty kulturní akce připravuje a dělá, tak se bavíme o nějakým čísle kolem 200-250 tisíc lidí. Což samozřejmě vám řeknu, že není malé číslo. A opravdu se spoustou z nich se bavím a ptám se jich, jak jim bylo, jak vlastně dostali, jakou dostali pomoc od státu, a skoro žádnou. A jak jsem už řekl před chvílí, nikde není napsáno, kdy budou moct začít. Oni nemůžou nic plánovat, nic začít dělat. Co můžete dělat vy? Vy lidé, kteří tvoříte zákony, a vy lidé, kteří o tom rozhodujete? No tak tady o tom sice hlavně rozhoduje vláda. Jo, já si jako, co bychom mohli udělat? No, tlačit na vládu, ale to bohužel stále se děje, a z jejich posledních vyjádření, který jsem třeba teď lehce jenom odbočím, zaznamenal v pátek od hlavní hygieničky, kdy chtěla vláda vlastně rozvolnit v tom smyslu, že dětem do škol už budou, aby nemuseli mít roušky. Já osobně si myslím, že už to dávno nemělo být, protože pokud ty děti chodí na testy, tak by prostě, a jsou negativní, a hlavně v těch školách taková nákaza není a nebyla ani prokázána, tak si myslím, že tam dávno už měli chodit jednak pravidelně, jednak furt a bez nějakých jako zákazů.
normálně, jednoduše. A to, a k tomu jenom doplním, paní hlavní hygienička se vyjádřila tím způsobem, že sice jako ty čísla jdou teď krásně dolů, máme nějakých 47 lidí na 100 000 obyvatel, což je nádherné číslo. A ona to jenom doplnila tím, že já teda ještě řeknu, asi před 3 týdny to číslo bylo na nějakých 170 na 100 000 obyvatel, takže vidíte, že za 3 týdny je tam posun o nějakých 100 až 120 lidí na 100 000 obyvatel ponížen. Mhm. A ona se vyjádřila, že vlastně ten posun teď k té hranici 25 lidí na 100 tisíc obyvatel dojde až někdy na konci prázdnin. To je jako pro mě neuvěřitelný, aby jako hlavní hygienička tohle jako řekla. To já jako prostě jsem, úplně mě to nadzvedlo. Jo? Jako já osobně si myslím, že by to mělo a proběhnout daleko dřív. A nakonec stejně, už jste to říkal, rozhoduje vláda, takže uvidíme. Ano. Ale víte, ještě se chci vrátit k té vaší profesi, kterou jste v civilu, takzvaně, tedy manažera, organizátor těch kulturních akcí. Co myslíte, co se změní do budoucna? Počítejme s tím, promiňte, já dokončím tu otázku, počítejme s tím, že teda to rozvolnění nastane, že budou umožněny kulturní akce, ale co když tam budou nějaká omezení testování před vstupem lidí, budou omezeny počty? Tak pokud vím, tak to chodí v této branži tak, že na jeden festival nebo na jeden koncert, chcete-li, přijde méně lidí a méně se vydělá, laicky řečeno, na druhém přijde 5 000, tak z toho žijí ty agentury i ti umělci. A to se možná bude do budoucna nějak regulovat. Tak co je pro vás přijatelné, pro vás organizátory, a co ne? No tak tady je hlavně už jeden velký problém, a to je ten, že ty akce, které vlastně, jak jsem už zmiňoval na začátku, od března 2020 byly zastavené. To znamená, že ty organizátoři ale nerušili. Oni jenom překládali na následující rok a věřili, že vlastně letos na jaře v roce 2021 už to bude v nějakém normálu a budeme moc fungovat. To se taky nestalo, takže zase ty akce opět překládají ty organizátoři na podzim nebo případně jaro 2022 a z větší části teda řeknu, že většinou se snaží překládat na ten podzim. A tam je právě, jak jste říkal, ty omezení tam jsou. A oni dneska navrhují vlastně 50% kapacitu toho sálu. A představte si, že vlastně máte koncert, který byl už na jaře roku 2020 vyprodaný. A nemáte větší kapacitu. A jak to vlastně udělá ten člověk, když ví, že tam prostě nemůže pustit více lidí? No to takže se ptám polovině, já vás, jak to udělá? No to právě by nám měla říct právě vláda. Ta nám na tyhle věci ani pan minister Zaorálek není schopen nějakým způsobem odpovědět. Jo? Prostě budou muset hold buď polovině lidem říct, vrátíme vstupné, což bude likvidační. Nebo pro koncert. No dobře, ale to jsou zase dvoje náklady. To máte dvoje náklady na tu akci a to není jednoduché zase jako z toho, co vlastně měla proběhnout ta jedna, z toho uhradit všechno. Jo? Říkám si, pane poslanče, nejsou toto právě ty detaily, které bychom my jako stát měli umět tedy sanovat někomu? Právě ty náklady třeba na ten druhý koncert, teoreticky. Může se to týkat čehokoliv, divadla a tak nebudete bojovat v poslanecké sněmovně třeba za to, nebo navrhovat a vaše strana, aby se toto v tomto punktu pomohlo? No tak tady je jedna velká nevýhoda, to je ta, že už bohužel brzy budou volby a ono už na moc věcí čas není a na spoustu těch zákonů ani už nedojde. Takže bohužel i tyhle věci, které vládě nebudou takzvaně vonět pod nos, tak je už ani neprohlasujou, aby na ten program té schůze byly zařazeny. Zkoušet něco solo jako s panem ministrem Zaorálkem, který vlastně je k tomu kompetentní, tak vám ze své vlastní zkušenosti řeknu, je úplně zbytečné. Ten člověk jako nemá ani jako nějakou snahu té kultuře pomoct. Počkejte, pane poslanče. Já sleduji v médiích, jako myslím, že řada lidí, že pan Zaorálek každou chvíli se holedbá, kolik miliard korun zajistil pro českou kulturu a nebavíme se o drobných, on mluví o miliardách. Tak no, kde je teda pravda? To akorát, že je bohužel nikde ty organizátoři ani tyhle ty
lidi z té branže nevidí. Možná je zařídil vlastně na ty dotační programy, takzvaně pro některé ty své, jak tomu říkám, takzvaně vyvolené, kterým přispívají, aby ty kulturní akce některé mohly proběhnout. Absolutně taky ne. Moc se mi nelíbí to přerozdělování těchto akcí. Kolikrát jsou totiž dotovány akce, na které skoro nikdo nechodí a nikdy nepřijde. A máte příklad? No tak úplně teď konkrétně ne. Ale řeknu, je fakt spoustu akcí, které dostávají a opakovaně každý rok příspěvek na kulturu a nejsou vůbec adekvátní, aby to měli. Přijde mi to jako nevyvážený. Pane poslanče, řekněte, kdyby vy jste člověk, který o řadě věcí rozhoduje svým jedním hlasem, pravda, v poslanecké sněmovně, a když jsme u té podpory kultury, protože lidem to začíná chybět. Já to sleduji i na sociálních sítích. Rádi by šli na koncert, mnozí do divadla a všude možně. Kdybyste měl vy tady nám říct a našim divákům vaše osobní preference, protože každý to budeme vidět jinak, tak kde podle vás teď aktuálně, v kterém segmentu, v kterém druhu té kultury chybí? Je to klasická taková ta zábavní činnost, neboli pop music? Jsou to, řekněme, je to vážná muzika? Jsou to výstavy? Jsou to divadla? No tak, jak jste říkal, že vás takhle ty lidi kontaktují, mě jich kontaktuje taky velké množství a právě s tím, že jim strašně chybí ta kultura, kina, divadla, koncerty a nejenom to jsou i třeba, dneska už je to teda otevřené, ale různý ty hrady, zámky a tak dále. A teď jsem zapomněl... Pořadí. Mě by zajímalo to pořadí tak vaše, vašich osobní preference, protože vy jste kluk od Big Beatu, povíme. Tak by se nabízelo, že řeknete, mě nejvíc chybí rockové koncerty. Ale já předpokládám, že dnes jste především poslanec. Je to tak? A vidíte ty věci státotvorně. Já, tak. Přesně tak, ono chybí každému něco jiného, ale jak to uděleno, já bych prostě už začal totálně v tomhle rozvolňovat, protože ty, jak jsem znova budu opakovat. Jste řekl totálně, to znamená vrátit úplně. Se úplně před ano. Koronavir. Ano, já bych už přestal prostě tady s nějakým s rouškama a tady s těma věcma prostě i na těch, vůbec to nechápu, na venkovních akcích. Jo? Dobře, ale ty lidi by museli stejně, bohužel teď je tady nějaký nařízení, kterým já třeba můžu a nemusím souhlasit, ohledně testování před nějakou akcí, nebo očkování, nebo něco. Ale já osobně... Při těchto číslech už bych prostě neváhal a jinak ta kultura opravdu bude trvat několik let, aby se dokázal vrátit do toho normálu. Mm-hmm. To jsou opravdu velký ztráty a hlavně i lidem to chybí, ten sociální kontakt, kdy se potřebují jít bavit a... Ještě mi řekněte, pane poslanče, oni se teď vedou dlouhé diskuse o tom, jestli ty covid pasy, nebo jakési potvrzení, že jsem nebo nejsem očkovaný, mohou třeba otevřít cestu některým lidem. A naopak, někteří to budou mít složitější. Četl jsem třeba při vstupu do letadel. Jo? Ale to může být i na koncerty. Tak máte pocit, nebo zvednul byste ruku třeba teoreticky, za to, že v okamžiku, kdy budu držet v ruce covid pas, kdy bude jasně zřetelné, že mám za sebou obě očkování, tak bych na koncert, na nějakou kulturní akci, na divadlo a na kde co měl mít volný vstup a už by mě neměl nikdo obtěžovat s rouškou a tak dále? No tak určitě by to takhle už mělo být, pokud ten člověk bude muset mít testy a bude muset to, i když my jako v SPD s tím teda fakt nesouhlasíme, aby lidi byli testováni. Mělo by to být na nějaký dobrovolnosti i o to očkování, jo? Aby prostě nám nebylo říkáno, nechte se naočkovat, pak budete moct jet do ciziny na dovolenou, budete moct chodit do restaurací a takhle. Je to trošku takový jako lehký vydírání, upřímně na jednu stranu to chápu, ale určitě říkám, tady se nevyzkoušelo a možná chápu, proč oni se bojí, protože je rok volební. Bojí se prostě nějakým způsobem více uvolnit a rozvolnit a ty lidi už nechat prostě normálně žít. No jo, ale nemůže to být na druhou stranu, pane Roznere, i tím, že si nechce nikdo vzít na zodpovědnost, že by se to
rozvolnilo a Bůh ví, koliká ta vlna a spousta mrtvých. Také bych tomu rozuměl. Dobře, ano, je to možný, ale zase budu se vracet k nějakým číslům a oni mají ty čísla daleko lepší a větší studie k tomu, tak přece my vidíme, jak to rázně teď klesá. A hlavně i ta proočkovanost těch lidí je daleko větší. K dnešnímu dní jsem četl, 3 miliony 400 tisíc lidí má první dávku a asi 1 200 000 už druhou. Říkám, kdo chce, tak se může nechat testovat, ale... Očkovat, omlouvám se. A mělo by to být na té dobrovolnosti a mělo by to se rozvolnit. To je... Souhlasím. S tímto samozřejmě jenom si pořád říkám, my se teď díváme s radostí na to, jak ta čísla klesají, ale už určitě oba dva třeba jsme zažili, s jakým smutkem se pak díváme na to, když ta čísla potom zase stoupají. Tak chápu, že to je těžké rozhodování, ale pojďme ještě k jiné věci, jako by nebyl koronavir. Jo? Zkuste si to představit. Co si obecně, pane poslanče, myslíte o dotacích do kultury? Podotýkám, jako by nebyl koronavir. O té situaci, že si třeba někdo založí soukromé divadlo neboli podniká, máte pocit, že tento druh podnikání, tento druh kultury má být dotován? Tak já bych chtěl, aby, a je to jeden z našich volebních bodů programových na nadcházející volby, aby prostě to přerozdělování těch dotací na to ministerstvo kultury bylo nějak systematicky. A to právě, jak jsem říkal, tou cestou tý, pokud na něco chodí lidi, tak prostě podpořme to. A proč budeme podporovat nějaký projekty, na který chodí, řeknu, v desítkách, ve stovkách lidí, a na druhou stranu jsou tady daleko jiný, lepší akce, které by se měly podporovat. Bohužel pak je to ale vinou toho, že ty vstupné na ty akce jsou dražší, protože nemají tu dotaci. No ale na to vám řeknou zase mnozí odborníci, že tam je ta kvalita, že mnohdy i ta divadla, kde je víc lidí na jevišti než v hledišti, známe takové případy, co si budeme říkat, ale že to je to pravé umění. A to určí kdo? To přece... No na to se chci já vás ptát. No to určí. Já právě na to odpovídám. Když přece na něco ty lidi chodí, proto my to chceme, aby to bylo dělané. Přispívejeme na projekty, na které lidi normálně chodí. To no, znamená, ale ty jsou sami o sobě úspěšné. Ale neboli to není pravda. Mohli by být potom levnější vstupné na tom. Mohli by být snížený náklady. Zas by na tom ty lidi ušetřili jako veřejnost. Jo? Protože ty organizátoři, který nemají ty dotace, tak prostě musí to dohánět tím vstupným. Oni jiný příjem, jiný nemají. Takže když to shrneme, tak vy jste pro dotace, ale jiným způsobem, tak, když to řeknu jednoduše. Tak. Jasně tak. A týká se to třeba i dotací měst, a když město dotuje nějaké divadlo, nebo to je jiný příběh, to se rozhodne město, komise tam nějaká na magistrát. Ale zase by to mělo být tak tím jiným způsobem přerozdělovaný. Proč vlastně podporovat něco, na co ani ta sama veřejnost nechodí? Jo, proč podporovat nějaký projekty, protože to je vždycky nějaký kamarád, kamaráda, který prostě ty finance přerozděluje a pak to taky tak vidíte, že jsou podporovaný právě projekty, na který je třeba nízká účast. A oproti tomu, znova říkám, ty různý jiný, který mají daleko větší jakoby zaostření na to prostředí těch lidí a větší jako možnost těch lidí, tak je nedotovaná. Tomu rozumím. Tak teď ještě prosím, máme chvilku času. Jste nervózní, pane poslanče, z toho, jak dopadnou podzimní volby, anebo jste prostě v klidu? Já jsem určitě v klidu. Není třeba být nervózní. No, tak pozor, kdybych seděl ve sněmovně, já bych trošku nervózní byl. Dobře, ale jako to určitě já takhle neberu, já osobně. Malinko teda k tomu řeknu jenom k těm koalicím, který do všeho nám teď hážou vidle, protože jsme nedávno zase chtěli dovolit 4 radní do České televize a už to po druhý nebo po třetí bylo schozeno. Já to chápu, proč to dělají, protože ty koalice prostě chtějí počkat na nové volby, předpokládají, že vyhrajou ty volby a prostě lidi si tam dosadí podle svého vlastního uvážení.
těm koalicím jenom počkejte, řeknu... Počkejte, to jste nakousnul dvě věci. My natáčíme v pondělí 24. května a teď je nějaká půl čtvrtá podle mých hodinek. Tak řekněte mi, ono se říká, že se to má volit už zítra, 25. Váš osobní tip. Vsadil byste si na to, že budeme mít zítra nové čtyři radní? Nebo určitě nevsadil? Nevsadil, protože ano, je to zítra, pokud se nepletu, pevně zařazený bod v 18.30. Nevsadil bych si, protože už minulé takzvaně opozice, ta demoblok, řekla, že vlastně si zase klidně vezme přestávku. Jo, už to udělali naposledy, vzali si dvouhodinovou přestávku na jednání poslaneckých klubů. Tedy staré dobré obstrukce. Tak, takže já osobně si myslím, že k tomu opět nedojde a tlačí to na to, aby vlastně už se to tak nestalo a ty noví radní byli dovolení až potom s novou sněmovnou, až s novýma volbama. Dobře, a vy jste říkal koalice a já si říkám, co vám je potom. Vám to může být jedno, ne, koalice? Jo, tak jedno mi to je určitě, jako, ale za sebe vám řeknu, dost jsem mezi lidmi, dost si právě i na těch kulturních akcích a kdekoliv prostě si povídám. A je jedno, jestli je to volič jakýkoliv jiné politické strany a není to náš. Povídám si s kdekým a těm koalicím vám třeba řeknu takové věci, že 1+1 neznamená v politice 2, protože příklad se spoustu starostů a lidí z těch obcí, který právě kandidují za starosty, tak také velice nesouhlasí s koalicí, která je teď z Piráty. A na druhou stranu další trojkoalice, takzvaně Spolu, tomu absolutně ani nerozumím, protože ODSka tady pomáhá dvou politickým subjektům, který mají, jsou na hranici volitelnosti a ty dva subjekty k tomu vůbec moc nemají moc společného mezi sebou, jako KDU a TOP 09, no prostě jako to mě úplně nesedí. Ale to je pro nás jako dobře. Já osobně to cítím to z těch lidí, tak, takže já to vítám. Já to vítám a i od těch lidí, s kterými se bavím, tak právě říkají, my jsme volili ODS, ale prostě nemůžem teď, protože prostě tam je ta a ta strana, takže já za sebe si říkám, že je to dobře, my jdeme se vztyčenou hlavou do těch voleb. Jedeme vlastně kampaň už pravidelně, nebo kampaň. Už je jisté, jestli budete kandidovat? Ještě bude o tom rozhodnuto. Jo. Uvidíme. A my už vlastně jakoby jedeme průběžně nějaký ty takové, jako neřeknu kampaň, ale prostě už ty přípravy na ty volby a my se toho nebojíme. No je to cítit ve vzduchu, že už jsou volby tady a pravda. Myslím, že nejenom vaše strana. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Na shledanou. Děkuju a na shledanou. Naším hostem byl Miloslav Rozner.